Beton. Znám, beton. Já znám předpjatej beton. Ano. A to jsem si říkal, jako co to znamená, jako že ho někdo našponuje. No, že tam máš uvnitř nějaký železa a ty železa. To držej, protože beton vlastně nemá sám o sobě ten ohyb a to železo tam vlastně je na ten ohyb. No ale proč předpjatej, kde to jako předepnou? No to, než to tam nalejou, se to předepne. Jako ty tyče. Ty tyče, no. Ale nemusí se i předpínat. No, ne, stačí, jako, když tam jsou. No jakmile tam jsou, jak se tomu říká předpjatej. No ale tak ty máš tohle unikátní, že jsi architekt, herec, dělal si pořady ty Šumný města, výborný, že jo? To je na ČT, ale. To je jedno. To se může tady. Tady jo, to je svobodný dobrý. Pořad. Jediný svobodný pořad v zemi. Jo, naštěstí. No, jinak bys tu nebyl. Jo, takhle. A to jsem, no, divadlo Sklep, že jo, a do toho, ale ta běžná, jaksi architektonická praxe, trošku mě tam drhne třeba s těma pracema v architektuře, jak to stihneš, to tam jim jako řekneš, ateliér už pracuje sám, nebo co? To taky já přes den jsem architektem. Přes den? Ano, jo. Celý den jsem architektem. Neříkej, že celý den. No, dopoledne, ne? No, tak podstatnou část dne jsem architektem a pokud nejsem architektem, tak o té architektuře přemýšlím, protože architektura má tu výhodu, ostatně jako třeba herectví, že ty se třeba holíš a můžeš na to myslet, že jo? Dík, to mě nenapadlo. No. Dneska ráno, ne, ty říkal, přijde David, viď, co já mu řeknu. No, no ne, ale tak já vím, vždycky, když mluvíš s architektem, každý říká, já mám teďko práci, já tam mám projekt, musím na to dohlížet, počítat to, máme tam komplikace, na stavbě máme malér. No a to, ty... a to my máme taky teda. No, no. Tak, takhle, já ty přijdu na místo, no. Když už se teda bavíme o těch projektech, teda. No. Obhlédnu ho, obhlédnu toho, kdo si to objednává, protože většinou nejradši tvořím pro něj, protože architektura je služba, ano. Nikolik nějaká taková jako výsada architekta, jo, jako obraz třeba, no. To není, teda to musí sloužit. A pak v kavárně udělám ty první skici a moji kolegové z toho začnou dělat projekty a dávají mi polotovary a ty já zase opravuju a vracím jim a aha, takhle to běží. Jako. A pak chodím na ty stavby, protože architektura většinou vzniká až na stavbě. No to je pravda, tam se pak zjistí, co všechno nejde, že jo? Nebo odejdeš a v ten moment přijde nějaký člověk, který tam udělá něco jinak. Počkej, ale já tady chci ukázat jednu věc, která je pro tebe typická, protože je to to spojení architekta a básníka, bych řekl. Takovou básničku může složit nebo vymyslet jenom architekt a zdá se mi ohromná, protože je o Heraklitu, že jo? Oda na Heraklit. Trh výrobky je fit. Proč mám zvolit Heraklit, plastový výlisek celý zryt, přirozeně krásný, Heraklit. I v minulosti to byl hit. Prvorepublikový Heraklit. S ním nečekáš, on není lid. Staronový Heraklit. Zkrátka, dobrý architekt zajistí ti klid. S ním ruku v ruce Heraklit. No, no, to může udělat. Já bych to nemohl, já Heraklit je pro mě něco tak nesnesitelného a je to takový symbol minulosti pro mě, že já bych nebyl schopný. Bacha, prvorepublikový. To vím, to jsem pochopil až z té básničky. Jo, jo, jo. To já zas tak neznám, ale pro mě je to symbol takového toho hnusného, než se to nahodí nebo něco se s tím dělá. No a prosím tě, teďko další věc je, že ten sklep, to je nekonečný projekt, že jo? No, my jsme hodněkrát si říkali, kdy skončíme. Ne, a to není dobrý už. No, ta otázka nad náma letěla. Jo. A protože jsme v mládí měli ty vzory Jana Vodňanského, Turbu a Cimrmany. Ano. A ty Cimrmani už na tom jevišti někteří nejsou, mm-hmm. Tak my už jsme zjistili, že to máme do smrti. Vy. My taky. No, takže není východiska. Jistý je, že díl to nebude, ale na druhou stranu... Co ty víš, no, no. Drží se to dobře. No. Drží se to dobře. Pak je další věc, že... Ty kromě toho ještě píšeš knížky, že jo? Teďko máš zase nějaký? Ne, teď budeš mít výstavy dvě, že jo? No. Jak je to cesta s materiály nebo... Běžet, proto běžet. Běžet.
s materiály a běžet z domy. Z domy, no. A neživě z materiály, pak to je, už je. Ta už běží a z domy ta přijde následně. To dobíháme. V podstatě já jsem sem přijel z instalace a zase se vracím instalovat. No ty seš takhle rozjetej. Tak jsem jako takový odskok tady. No a tak ty jsi dělal třeba divadla. Divadla, tak to chápu, ale že taky si tě berou, protože divadlu svým způsobem rozumíš jako člověk, který se v něm pohybuje. Ale u divadla třeba tohle není snad, ne? Nebo taky tam je problém? Tak taky jsou tam určitý chvíle zákruty, kdy třeba se to na papíře jeví jinak, než je to ve skutečnosti, tak vlastně jsou tam emoce, ale to je součást toho procesu, to je dobře. No, to emoce, je zajímavý. No, emoce jo, ale že tě tam jako nenutí k tomu, aby hlediště bylo, co je jeviště a obráceně. Ne? No tak právě proto my všude uděláme alternativní scénu, protože ne každý rád hraje v tom klasickém ukátku a proto se snažíme, jako například teď nakladně, udělat vlastně třeba 4 nové scény jsou tam. Já ti musím říct, je to jen mezi náma a divákama, těch je pár. Mám jít blíž? Nakladně znám jednoho člověka, který říká, no Vávra nám to zrekonstruoval, ano. A ubral nám počet diváků v hledišti. To bylo ale přání Kladna. Já jsem mu to říkal, on se tvářil, že to je typická Vávrovina a že teďko si to pronajmout je problém, protože musíš zvednout vstupný, protože je tam míň míst. Ale sedí se tam pohodlně. A že jsem zničil život vlastně. Mm-hmm. A já jsem mu říkal, já si myslím, že to od něj možná chtěl zadavatel. Ano, tak řekl, to bylo. Kdyby se mu Vávra postavil, mohlo být míst dost. Já jsem mu říkal, je možný, že seděj pohodlnějš taky. Ano, a mají lože. A mají lože, no ale to víš, nepůsobil jsem věrohodně, vypadalo to, že jedu v nějakých úplacích. Jo, že jsme kamarádi. No a do toho dělal ty Šumný města, to bylo výborný. A teď jsou Šumný stopy, jestli se všim. Šumný stopy, pak si dělal architektura do Chorvatska, nebo co? To jsou ty stopy furt. To jsou ty stopy? No. Prosím tě, a to taky, to je ohromný cestování. Na druhou stranu, já jsem za to vděčný, že to děláš. To je jeden měsíc. Jo. Dřív Šumný města byla Chalupařina. To byl pátek, neděle. Aha. Pak to byl čtvrtek, pátek, neděle. A teď tohle je taková jakoby menší dovolená. Jo. Nebo větší někdy. No časově jak zhruba? Měsíc. Měsíc. 5 týdnů. 5 týdnů. No a do toho ti jinak všechno klape. Práce řádně, rodina řádně. Je to takový divný. Jako jsem podezřelej. No děláš toho hodně a žádnej průser. Ne. No jo, tak ale těch průserů je. Ne, ale to bulvár zase... taky nic, že jo? No to jsem rád. No to tě chápu. Asi jsem pro ně nezajímavý. Já myslím, divný. Že kolega Milan Steinler je na tom líp tomhle. To má jo. A nebo hůř teda. Tak jemu hodně píchla paní taky, ale... To záleží, víš, když ti někdo bodne takhle, jo, tak jo, jako... Jo. Jako sršáň, víš. Tak jako se dostaneš trošku. No ale ty to máš všecko v takovém poklidu spořádaným. A do toho si ještě píšeš ty básničky svoje, že jo? Ty jsou většinou na objednávku, tohle byla jedna z takových komerčních, jako... A tahle Heraklit... Já myslím, že to nikdo nedozví nikdy, Heraklit, ale... No já jsem to z chutí vytáhl, jo, Heraklit, to, jo, jasně ať to lidi vidějí. A na druhou stranu, ty bys mohl být vlastně takový stavební copywriter, že bys psal takový reklamní slogany pro stavební materiály. No, jak by to byla povinnost, tak by mě to nebavilo. Nebavilo. Jakmile vždycky najednou všechno povinnost, to musí tak jako přijít, nebo kamarád přijde, že má výstavu a tak vlastně já píšu básně na objednávku, to není žádný puzení. No a když si to vydal knížky s kresbama, kresby a básničky ještě. No ale to je to puzení na tom místě možná, že už jsem tam, tak to už nejde jinak. No a to kreslení neděláš na objednávku, to si kreslíš, když No to je nejlepší psychoterapie. No já ji mám jaksi odepřenou. Já když něco nakreslím, tak z toho mám depresi. Zkus to. Já to zkoušel. Hele. Já to zkoušel mockrát. Já jsem se naučil pracně dámský přirození a tam končil. Tak to asi my všichni. No, ale pro někoho je to začátek, pro mě je to konec. Jako. Tak ne, zkus navázat. Ne, já, víš co, já když jsem měl nakreslit ve škole, že sloup stojí takhle, no. Tak já dělal tuškou takhle. No. Dělal jsi třetí dimenzi, no. To teď jako těžko hledáš v těch počítačích, že jo? A ty už byl takhle daleko. No já vím, ale stejně na papíře to nedáš, jako, tak musíš dělat takhle, a když mám takhle, tak je to placatý. To dělají architekti, že mě řeknou, tady jsme vám udělali půdorys. Co je to větší svinstvo, nárys nebo půdorys? Půdorys. Jak já řeknou, nevím tady... svinstvo. No jak vždycky říkají, teď to tady máte.
A jo. Tam je ta změť těch čar a říká, teď to máte kotovaný. Teď to odsouhlasil. No, no. Že jo? Říkají, teď no. Tohle jste odsouhlasil a tady máte kotovaný dveře a proti no. Ním je to okno. A já vždycky, a já jsem tak ponížený, že řeknu, jo, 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 máte pravdu. A možná tam je ta chyba. No, a pak se podívám na Ivanku a ta na mě dělá hágle, jako že... No ne, ale nevymyslel se lidský způsob takový, že by ti nakreslili tak lidově pokojíček jako pro miminko nebo pro dítě? Ale teď jsou různý perspektivy a kdyby jako šli dál, tak ti udělají i ten tvůj bokorys, jako. No bokorys, ale... bokorys? Ne, tak já mluvím tvojí mluvou, že jo, ale... Ale udělají ti třeba i prostorové řešení. Dokonce se teď dělají jako počítačový animace, ty jdeš tím jako to domem, který můžeš navrhnout. To ale stojí. 3Dčko ti udělají. To stojí pak víc než ta stavba. No, ale možná míň než to tvoje boření potom. A ty nemá, tvoje paní je v tomhle míru milovná? No ona hlavně, jako já doma nic neřeším, to řeší většinou ona všechno. Jo, ty doma vůbec do toho nemluvíš. Já vůbec do toho doma nemluvím. Já jako, ona řeší auta, opraváře a tak. Jo, jako. Tyhle ty kraviny a ty jenom děláš to tvůrčí. A já jako tak jako přijdu a třeba sednu na kola a jedu pryč. Jo, ne, ne, ale je pravda, že ten architekt je důležitý partner, taky, že jo, vlastně si ho člověk proto najme. Bylo, dokonce jsem někde čet, že bylo český moderně nebo někde v tom období, že tak, jak se to postaví, by to mělo být tak, aby si s tím nemusel už nic dělat, aby to bylo funkční celý tvůj život. No to říkal Adolf Loos, že no, ušetřím vám tím, že vám udělám interiér na celý život. Ty taky? Tak já bych se to asi netrouf. Ne. Protože se netroufám dívat do... Nebo nejsem prognostik a nevidím, co se v člověku možná odehrává potom... jaký bude mít další osudy, ale tak snažím se, aby to bylo na dlouho. A už jsi měl nějakého excentrického zákazníka? Takového, že jsi byl trošku zoufalý? Spousty. Jo. Já měl i zážitek, že na mě pustili psa, tak jako... Jako... Ben, jo. A začalo to. Já říkám, no to vám teda nezaplatím. A on, promiňte, ale to nebude ani na tu... Cože, cesták, co je to za komunistickou blbost? A já no, jsem jel k vám až někam tamhle. Benzín. A ona, ven. A já, prosím, co? Ven! A vyběhl jsem před ten dům a když jsem běžel před tím domem, tak pustili psa a já jsem doběh takhle k té brance, zabouk jsem tu branku. A vlastně to bylo tak, jednak si to celý život pamatuju. Proto ty běháš ty padesátky, no. A bylo to vlastně tak jako, tak naplňující ponížení, že jsem šel a koupil jsem si takovou tu silvestrovskou čepičku a s tou jsem pak šel zpátky do ateliéru, vlastně klidnej už. Jo, ona tě úplně ponížením vycucla v podstatě od zloby a hněvu. No, a vlastně mě to dodneska jako naplňuje radostí. Takže, no ne, protože to je delikátní věc, když ten zákazník je takovejhle, jak a to si... je výjimka. Jo. Jo, je výjimka, ale je tam taky jako... Taky, jo. No a ty jsi si sobě nic nestavil? Já nevím, no. Stavili jsme si, já tady mám děti, tak si. Oni vždycky řeknou všechno, co jsem řekl špatně, tak jako. Jo, saunu, tak saunu jsem si postavil na zahradě. Ta funguje. Ale manželka do ní udělala dělení, jo, pardon. Já jsem měl dělení takhle, jo, v té sauně, protože to je s altánkem. Aha. A manželka řekla, no takhle dělení to ne. A udělala ho takhle. A já. No chápu. Tak hele, tak asi 80% věcí, které žena změní, člověk udělá. No. A pak jsem do něj namaloval taky jako okna barevný. Já se hrozně rád dělám sklo, fusingový, jo, spejtaný sklo. A zrovna včera jsem v té sauně seděl. A to jsou jako lidský oči. A pak ten pán se dělal, udělal v obráceně takhle, takže vlastně víčka jsou dole. Jo, jo, jo. A jo. Zase?
Ne, budeme úzkoprsí, no, jako, že oči nahoře. Každej blbec má víčka takhle, že jo. A my je máme. Jsme tak trochu surrealisti, ne? Jo, tak jako. Život koukáme no, taky někdy z hůru. No. A to je hezký, to je správnej přístup. Asi tak, no. A víc jsem toho snad nenaprojektoval. Jo, pak takový, na chalupě takový světlíky. Ale to byl pán, který to dělal. Bože, umřel a jmenoval se ministr. Jmenoval se ministr? No. A on je jako tak ujel, že jeden ten hřeben zvednul, jako jak bylo vysoký napětí. Tak se zlomilo o ten hřeben. A já, ježiš, není to nebezpečný? No, ne, to je nulák. To je... A já! To... Hele, fáze no, to není. Vlastně to je takový základní architektonický gesto. No. Jako u sebe, ale jinak zase, vy, na stavbě. To pozor zase. Jo. Tam někdy jako... Kvůli tomu, že se musí. Že se musí třeba. A že člověk vlastně něco tak jako tak... Třeba divadlo. A ono to pak funguje jako líp, jako... Tak účelně, stromnější, ale protože je důležitý, čí je ten herec, ne, než asi až tak, jak je, jsou stěny. No to je pravda, ono se to pak taky říká důležitý, jaký tady budete hrát divadlo, ale u divadla to jde, no ale když si stavíš rodinný dům, tak co tam budeš říkat, důležitý, jakou si sem dáte manželku, nebo co? No ale to všechno souvisí. A máš zkušenost, takhle vyřizují to s tebou spíš muži nebo ženy? Třeba rodinný nějaký domky, domy, byty? Dohromady. Jo. A teď mám, a já mu říkám, a zrovna ten minulej týden, já říkám, a prosím vás, on říká, zvětšte ty koupelny, a já, prosím vás, vy máte koupelnu, jako jiní lidi mají obývák. A on, já vím. A měl ploutve na nohou, ne? Ne, a říkal, a říkal, a řekněte to manželce. Jo. To bude druhý kolo. Jo, takhle, jo, že on jako, byl naočkovaný. Že on už věděl, že to ale je musel, moc, ale... Jo, to jo, si netroufo to neříct. Pem ona mu řekla, řekni mu, ať nám zvětší koupelnu. No, 300 je, metrů kachliček a je dobře, no. Ale to zase není až takhle, ale... A teď je třeba moda černý koupelny. No, zdá se ti to dobrý? Zrovna jsem... Teda v sobotu jsme byli a tam jsem udělal černobílou kuchyni a všichni mě zrodili. To se nepovedlo. Ale černobílá ne, ale černý jsou ty koupelny často. Teda v hotelu aspoň a tak. Tak oni architekti hodně chodí v černým. Já vím, ale já pak přijdu do koupelny a mám pocit, že to je poslední sprchovačka už. No, zase seš připravený, ale. Já vím, no, ta ještě by tam mohla být nějaký avíheň někde. Hele, no. Tam přijde a máš takový, že se sprchovačka, to nemá cenu. Se fumé, oni mě pak vysušejí úplně. Jako. Není mě to dobrý. A teď, jako když tam něco hledáš, tak v tom černým je to takový divný, jaký morbidní mě to přijde. To ale ti, je to moda hele, teď. To ti asi podepisuju. No, ale teď je to moda, čili 10-15 let budou černý. A pak zase budou bílí, že jo, a bude prasárna udělat černou, pak architekti budou říkat, jako takovejhle nevkus. Ale jsou různí architekti. Já vím, neházej do jednoho ne, pytlíčku. Ne, já nehážu, ne, tak já je obdivuju totiž, proto já je tak studuju. Já na druhou stranu je obdivuju, protože já, moje nejčastější věta architektovi je, že říkám, to nejde. A oni mají takovej zase povýšený, a proč by to nešlo? Říkám, no a jak asi? A on řekne, takhle to přepažíme, a je to zapažíme, a je to vypažíme, a máte to podpaždí, ale... No. No. Já se pamatuju, jak mi jeden řekl, že si uděláme schody v komíně. Já říkám, v komíně! A on si mě prohlížel jak blba úplně. A podle toho, jak velký ten komín byl, viď? Ne, jako. Pozor, schody tam jsou. A víš, co teď dělám já? Že někdo přijde říká, co ty schody? A říká, to je v komíně. Zas dělám blbý dál z těch dalších. To byla černá kuchyně. No, to byla. Já jsem to tady vyhnal nahoru. No. Ale... Mně to přijde, že ty furt zřejmě musíš něco přestavovat. Ty máš takových zážitků s architektama, že permanentně něco stavíš. No, ale to je pravda. Jo? No ale proti svý vůli. Já jsem pořád vystavovaný přestavbám. A celý to se život. U vás mění jako rodinný situace, nebo? Když se nemění, jak jsem je změnil já. A tak já, když jsem měl úplně první byt, úplně první, tak jsem si nepozval ani architekta, protože to byl přízemní byt v komunismu.
ohromná operace, aby ho získal. A ten první takovej lepší řemeslník, kterýho jsem si jako hrál, že to je architekt, jsem ho tam přivedl a řekl jsem mu, co myslíš, co by s tím jako šlo? A mu řekl, s tímhle? Sem hoď granát. Ne. A? No ne, tak, takhle krutý to je. Pro... No a jak to dopadlo? To mě zajímá, ten granát. Nádherný byt jsme tam. No, no protože jste byli mladí a strašně šťastní, ne? Ano, to je pravda. To je, no je pravda, že člověk postupně rezignuje, tak víš, jak to je, ten byt se buduje a ty hrany, všecko. Pak se tam válí prádlo, hele, ti to jedno. My měli, dokonce bych to neměl říkat, asi 3 roky prdlej gauč uprostřed. Takže jsme seděli takhle. A kdykoliv jsme si, jak jsme říkali, budeme muset vyměnit ten gauč, ale jako nechce se ti pak už tolik. No hele, a zase nám to... před 4 rokem lezlo z postele furt péro. A takhle jako mě dozad, jo. No. Taky mě manželka donutila koupit novou postel, no. Ale 4 roku jsme to s tím žili. No. A ona tam dávala furt takový pesy, nebo to protrhávalo jednak povlaky a pyžama, víš. Ne, já pak hrozně, no. Jo, ne, ale jsou takové věci, že některé, které jsou vždycky pro tu starší generaci typické a těm mladším vadějí. Máte něco takového? Asi ne, já jsem se možná jako jediný, s čím jsem se setkala, jakože takový ty tetování a tyhle věci. Ne tetování, já myslím třeba i konverzace, rozhovor, že ten rozhovor zetkařů je úplně jiný než Y. A... No tak říkám, já jsem možná právě jako nejsem tak úplně zetkař podle té vaší abecely. A vy tak, když se bavíte mezi sebou, o čem se bavíte? Zetkaři. My zetkaři, o čem se bavíme? No tak, myslím jako třeba kolegyně, herečky, studentky a tak dále, no. Ta generace vaše, nemyslím jako, když přijdete někam, tak to je jasný, ale takový jako ten generační rozhovor, v čem spočívá u zetkařů, že jo? To je takový jako, já nevím, tak já se s kamarádama bavím, to jsou mý kamarádi, takže to se bavíme o životě, o osobních věcech. A když se bavíte o životě, o čem se bavíte teda? Jak se máme, jaký byl den. No, jaký byl den? Ale furt to samý. No a to vám vydrží asi 2 minuty, tak vy se sejdete na 2 hodiny a furt si říkáte, jaký byl den? Ne, tak pak si říkáme věci, jako, že o intimnosti, které tady vám říkat nebudu, když jste ten háčkář. No. No, a je to tady. Správně. A to, no ne správně, to víme. Jo. Zaslech si je někdy. Já zase až tak neposlouchám. Ne, zprostě, to odjedeš. Intimnosti, no. Pro nás jsou to intimnosti a pro ně je to nohejbal. No, intimnosti takový, to právě si myslím, že tam se to liší hodně. Já myslím, že ani ne. Já myslím, že jo. No, vy nevíte, jak my jsme se bavili o intimnosti. Tak si popovídejte. Nebo... No, my jsme se o nich nebavili. To už je minulo, to nejde. My jsme se nikdy nebavili o intimnosti. Pro nás byly intimnosti tak intimní, že jsme se o tom vůbec nebavili. My jsme se na sebe jenom koukali a styděli jsme se. Ale já to párkrát zaslech takový a úplně... Říkal jsem si, to jsou zetka. No nebo ne to takový jako otevřený všechno, že jo? Ne, tak já to třeba tak otevřený nemám. Ne. Ne. To musí být opravdu nějaký dobrý kámoš. Kamarádka, aby to bylo jako... Čím lepší kámoš, tím je to otevřenější. No tak to je jasný, ale to bylo i za háčkařů, ale... Ne. Takhle to člověk, na člověka působí vždycky dojmem, že všichni, co se sešli, jsou strašně důvěrní kamarádi nebo někdy. A tak se to objevuje i v tom, co člověk vidí na tom YouTube a tak, je to takový otevřený hodně. A to já třeba v tomhle tom jako vůbec nějak jako nejedu, no, tady v těch nových jako YouTube, Instagramy, YouTuberky, no, třeba... a jako tady ty, ale no. Ne, to v tom nejedete? A v čem jedete? No. A v čem teda? Já mám ráda ty kamarády, já si ráda povídám s kamarádama. Takže tak vy pořád chodíte s kamarádama někde? No to nejde přece, tak taky jste někdy sama doma nebo tak. Ano, tak to si třeba od malinka zpívám, když jsem sama, ať když mě nikdo neslyší, tak se zavřu a... A vy jste i z konzervatoře odešla hned po 4 letech, že jo? Jo. Že už jste šla jaksi do provozu, jak se říká. Dá se říct, no já, jo, už jsem šla do provozu. No ne, že... Ono to pak máš ještě tu 2letou nadstavbu nebo co a takový. No tak ono u těch profesí, tam je ten čas někdy důležitější. Než to, vy jste vlastně začínala tady, ne? Nebo tady v tom seriálu Vinaři, to byla taková jedna z prvních. Ano, to byla taková jedna z prvních, jako... Jaký to bylo? Super. Jo. Tak jako Morava, že jo, natáčet na Moravě.
Každý den. No jo. Tam je moc hezky a hlavně si sednete ke stolu ještě dřív, než si objednáte, tak už tam hezky leží připravený. Bílý, červený nebo růžový? Já ne, mě ne. Ne? Jak to? Nevím. Aha. Tak asi záleží, do jaký rodiny padnete, nevím. Já tam seděl, nic. No, tak to víte, ve vašem věku a tak je to trošku jiný, to i v Česku vám ledas, kde dají na stůl. To je pravda. Myslím, záleží samozřejmě, když se natáčí, tak ještě to má trošku pozornost a tak, ale jako, no. Vy jste hrála takovou v kroji, že jo, nebo něco? No, to bylo pekelný, to už jako... Proč? Protože jsem udělala jako hrozdou lumpárnu. Ten den před, já jsem měla první natáčecí den, kdy se vlastně měla točit taková scéna, že jako se měla jako ukázat ňadra svému kolegovi. Nemělo to být nějak jako... No to jako... pro Zetka zkus, snad není vůbec nic, ne? No, ale teď říkám, že já jsem trošku áčkař u vás. A tak jsem právě přijel ten kolega, se kterým jsme se vlastně ještě moc neznali, tak jsem se říkal, ale tak jako jdem na pivo nebo něco, že tě no, jako zítra... No, zkusit si to někde bokem, než... Neskusit, ale jako aspoň já nevím, něco málo jako se poznat nebo tak. A proč to by bylo možná výhodnější, ho vůbec neznat? Mně to přišlo výhodnější, no a šli jsme na to pivo a to se nějak jako na té Moravě, že jo, zvrtlo víc než jedno pivo a mě bylo ráno jako hodně špatně. A vy si také ráda popijete, ne? Teď už moc ne, já jsem to nějak asi jako zapomněla, mě už to nějak nejde. Jo, vy už jste to zapomněla. Ne, fakt, já už to neumím, já jsem hrozně rychle... Prosím vás, a kdy se to stalo? To nevím, asi ten den, kdy jsem přišla v hrozný kocovině a stáhli mě do 8 naškrobovaných spodnic. Jo, byste přišla v kocovině a musela jste do toho kostýmu. No já jsem to nevěděla, že točím celý den v kroji, na sluníčku. No dobře, přišla... ale tak popijte ve svým soukromém životě, ne? No, ale právě, že už moc ne. Nebojte, to se vrátí. Děkuji, to jsem ráda, že... To jsou jenom takový poryvy, takový oslabení, ale člověk pak nabere zase energii. A vy máte takový spolek, jsem koukal, že jo, ještě s kolegyní Linhartovou. Vy s ní bydlíte, že jo? Nebo jste bydlela? Nebo jak to teďko je? Teďko to je tak, že spolu bydlíme, ale vlastně, no, jako... Tak to jste mi to vyjasnila, no. Ne, my spolu bydlíme. Akorát já jsem teď častěji třeba u přítele a Anička tam má taky přítele, takže jsme tak jako teďko... No, takže tam je prázdno vlastně. Ne, ona je tam. Ona je tam, aha. Jo, vy jste tam byli spolu a teď jste... A teď jsme si tak jako, že spolu bydlíme, ale vlastně jako paradoxně se vídáme poměrně málo. Málo. To každý na světě. Ale pak už je to věc talentu, tam už to je jinak rozhozený. Proto já chodím včas. A jste nikdy nepřišel pozdě? Přišel, to byly živelné katastrofy. To se něco zavřelo. Ale já mám na to automat, já když jdu pozdě, tak já trpím nejvíc. Ale já taky. Já sotva dojdu, jak jsem z toho zkroušený. Já taky, já toto mám taky tak. Já vždycky pardon. To nemůžete mít taky tak, protože já všude čekám pořád. Já jsem všude dřív, abych nepřišel pozdě. Takže já prožil půl života o samotě úplně. Já jsem všude pořád sám a čekám, až přijdou ty ostatní, protože jsem tam dřív. Já přišel asi dvakrát v životě pozdě někam. K tomu jsem ještě nedospěla. Já si dám tu vaši krauzonáru. No ne, tak to nemáte tu vůli. No ale to jako ne... To, tak nejdřív musíte... Ale já neříkám, že mám vůli, já nemám vůli. Jako no tak to nejezděte do Londýna, ale... To říkám blbě. Já mám... Jinak se zpěvem mi žádný problém nemáte, že jo? Vy zpíváte výborně. No, já právě jako si myslím, že furt já mám se hodně co učit a co dohánět. No, dobře, tak to se může, ale... No ne, ale že pro mě třeba zpěv jako nejvíc stresové, jakože když je nějaký představení herecký nebo tancování nebo něco, tak mám takovou zdravou nervozitu, ale když mám zpívat, tak opravdu se mi, tak je to hodně pro mě jako... Takže vlastně potřebuju si v tom nějak najít větší jistotu a chodit prostě... Vyspala včas. Ano, chodit vyspala včas a z hodin zpěvu. No ne, ale chápete to, že vy, když jdete pozdě ještě přejedenátou noční pizzou, čili vy jste vystresovaná, přejedená. Jsou už dva nedostatky, handicapy, které si nachystáte sama. Tam přijdete a teď máte ještě zpívat třeba. Zatímco, kdybyste přišla dobře vytrávená přes noc, po takový... Hezky včas vstala. Dala si sklidňující snídaní, kávu nebo já nevím co. Přišla tam včas. Tam se pak mohla soustředit jenom na to zpívání, tak je to jiný svět, ne? Možná. Ale já takhle funguju taky. Já takhle převážně funguju. Se můžete to poradit jsou... s panem otcem, s dědečkem. O čem? Jako...
že je lepší vstát dřív a být jako, jak zpívat. No jako s ohledem na jejich profesi a jejich kariéru, tak oni, kdo by vám poradil líp než oni? Já si myslím, ale že tohle jakoby není o, jako o radě, ten stres ze zpěvu, to si prostě musím... Ne, ten stres ze zpěvu ne, ale tohle to chození pozdě. To už jste mi poradil vy. Ne, to je, poradil, to já vám to zdůraznuju. No. A jsou rozdíly třeba klisny, hřebci, valaši? Samozřejmě. No. Že jo, co hřebec třeba? Když mu takhle děláte. No tak už jste padla na pořádnýho hřebce? Padla, jo. Bylo zlé, ne? No, bylo. Já měl jedno, s tím jsme se nesnášeli. Jo? Jak se to projevovalo? No šel po mně hned, jak jsem vešel doma štěvně. A ještě dělal, že by mě mohl kopnout. Jo, přišla jsem taky onos, no, už taky, no. Taky, no a třeba když vám řeknu, abyste masírovala takovýho divokýho hřebce, tak co děláte? Já se vždycky zeptám nejdřív, jo, ale samozřejmě jsou určitý jakoby prostředky na sklidnění, tak, ale když se jedná o takový, jako řekněme, nebezpečný zvíře, tak kolikrát to ošetření musíme třeba odložit nebo zrušit. Prostě ne vždycky všechny zvířata se dají ošetřit. No ale je toho asi dost, ne? Tak oni, ty koně na to trpějí, taky ty lidi na nich sedějí, že jo? Přesně tak. Na tý páteři. No, přesně tak, největší problém je ten, že na nich jezdíme, no, to je největší průšvih. No a vy, když přijdete, tak oni vám řeknou na základě nějakého poznatku, že potřebuje masírovat, nebo jak? Ano, ano. Tak samozřejmě ty koně třeba buď to okulhají, nebo řekněme, že ztratí na kondici, ten výkon třeba není tak perfektní, jak bývával, tak se začne zkoumat, co se děje. Přijde třeba veterinář, řekne, já jsem nic neobjevil, tak pak přicházíme na řadu my, chiropraktici nebo fyzioterapeuté, a zkoumáme teda, jestli někde není nějaký posun na té kostře, který třeba brání tomu. Čili to i poznáte. Moji pracovní náčiní jsou ruce. No, ale že poznáte, že tam něco nehraje? Nebo... Ano, třeba když jsou ty úrazy trošku většího rámce. A třeba... když nemá úraz třeba, ale... Jo, tak... No to je pravda. Ještě se tak, no, tak... Jo, a přežvíkuje si, jo, vidíte? No, no tak protože jsem jí dal něco. Ne, to si přežvíkuje teď, protože jsem městský stromá krček. To už dávno snědla ten pomlsek, co jo, jako, že je spokojená? No, no, samozřejmě. No, jestli vy ze sebe neděláte čaroděje trošku. Jo, máte pravdu. Občas taky mi takhle lidi říkají. Ne, ale je pravda, že tu hlavu pak vytačila víc. No jasně. Ukaž, Katrinko, ukaž, ukaž. A co tady? Jo, takhle, vy si tadyhle chytnete, abyste ji otočila. Počkejte, ať to vidějí lidi taky. No já nevím, tak ten držič zase tady úplně... A co bych měl dělat jako podávat? Držič jako... Já držím tady tohleto, co můžu víc dělat? Ne, tak aby takhle botičku ztratila. Ježiš, tak to jí prosím vás nandejte. Ježiš, já to neumím. Jak to? No já bych ji rád vymknul, abych ji neudělal výron nebo něco. Ale... Já jsem přemýšlela, jestli si sem nemám vzít nějakého poníčka, jo, ale vy jste, nebo psa, jo, no, ale tak já mám úplně, na parkingu pořád. Ale vy jste hvězdný, takže jste to vyřešili za mě. No, ale... Dobře, tak botička nebude, jo. No taky nedávejte botičku. No to ale pozor, aby si něco neudělala, ona je teď jako nerovnoměrná. Ona to tu chviličku vydrží. No a co ještě teda na ní můžeme prohlínout? Tak tamto jsme opravili, hele, tady prohlíží tu. Se, prohlíží se čelist, jestli to zvíře čelist? Dobře. No to jste ještě nedělala. No to jsem se pokoušala ne na začátku a to mi bylo řečeno, že musím pomalu, no, protože Katrinka... Můžete. Jo, počkej, Katrin, ona paní se podívá takhle jenom. Tak jo, pak se tady hlavový kloubek kontroluje, jestli to zvíře takhle dobře zvedá hlavu a otáčí, jo. Jo. Pak se tady lopatky kontrolují, ramínka se kontrolují, hrudní páteř. No tak to dělejte. Tak mi tady zrovna teda ta cedulka vodící kůň jakoby teda přikáží, jo, ale... To ne, pak se tady, tady tak, ať jí máme prohlídnutou, že jo. Kolik máme času? Máme to jedno. Jo, dobře. Když už jsme jí sem vlekli, že jo? A odkud přijela teda Katrinka? Katrinka přijela z města. Z města. Jasně. Ale tady to máte, Centrum výcviku psů pro postižené? Centrum, jasně, Helpes, už to vidím. Takže Katrinka úplně help. Ona má na sobě reklamu. Jasně. A to sami děláte s psama? Samozřejmě, takhle se jako... Čili psi a koně. Ano, ano. Krávy ne. Ne, ale už jsem třeba i oslíka dělala. Oslíka. Jo. A třeba doma? Jako...
Co, partnerovi nebo tak taky? Ne, no, manželovi jsem se pokoušela jednou rovnat záda. On no, se strašně lekl, vykřikl. Řekla, ne? Ne. Lekl se, vykřikl. Díky. Lekl se, vykřikl a poslal jsem ho za jiným chiropraktikem. To je nejlepší. Znáte to, víte co? Se říká, že se nemá léčit ta rodina, že jo? No, proto já doma taky neléčím. No jasný. Ale, no to je pravda. Ještě si tak, no, tak, jo, a přežvíkuje si, jo, vidíte? No, no tak protože jsem jí dal něco. Ne, to si přežvíkuje teď, protože jsem městský stromal krček. To už dávno snědla ten pomlsek, co jo, jakože je spokojená? No, no, samozřejmě. No, jestli vy ze sebe neděláte čaroděje trošku. Jo, máte pravdu. Občas taky mi takhle lidi říkají. Ne, ale je pravda, že tu hlavu pak vytačila víc. No jasně. Ukaž, Katrinko, ukaž, ukaž. A co tady? Hezky jo, takhle, ukaž, vy si tadyhle chytnete, abyste ji otočila. Počkejte, ať to vidějí lidi taky. No já nevím, tak ten držič zase tady úplně... A co bych měl dělat jako podle? Držič jako... Já držím tady tohleto, co můžu víc dělat? Ne, tak aby takhle botičku ztratila. Ježiš, tak to jí prosím vás nandejte. Ježiš, já to neumím. Jak to? No já bych ji rád vymknul, abych ji neudělal výron nebo nic. Ale... Já jsem přemýšlela, jestli si sem nemám vzít nějakého poníčka, jo, ale vy jste... nebo psa, jo. No, tak já mám úplně... na parkingu pořád. Ale vy jste hvězdný, takže jste to vyřešili za mě. No, ale... Dobře, tak botička nebude, jo. No tak ji nedávejte botičku. No to ale pozor, aby si něco neudělala, ona je teďko jako nerovnoměrná. Ona to tu chviličku vydrží. No a co ještě teda na ní můžeme prohlínout? Tak tam to jsme opravili, hele, tady prohlíží tu. Se, prohlíží se čelist, jestli to zvíře čelist? Dobře. No to jste ještě nedělala. No to jsem se pokoušala na začátku a to mi bylo řečeno, že musím pomalu, no, protože Katrinka... Můžete. Jo, počkej, Katrin, ona paní se podívá takhle jenom. Tak jo, pak se tady hlavový kloubek kontroluje, jestli to zvíře takhle dobře zvedá hlavu a otáčí, jo. Jo. Pak se tady lopatky kontrolují, ramínka se kontrolují, hrudní no, pátež. No tak to dělejte. Tak, teď mi tady zrovna teda ten, ta cedulka vodící kůň, jako by teda přikáží, jo, ale... To ne, pak když se už tady, tady tak ať máme prohlídnutou, že jo. Kolik máme času? Máme to jedno. Jo, dobře. To když už jsme jí sem vlekli, že jo? A odkud přijela teda Katrinka? Katrinka přijela z města. Z města. Jasně. A tady to máte, Centrum výcviku psů pro postižené? Centrum, jasně, Helpes, už to vidím. Takže Katrinka úplně help. Ona má na sobě reklamu. Jasně. A to sami děláte s psama? Samozřejmě, takhle se jako... Čili psi a koně. Mm, ano, ano. Krávy ne. Ne, ale už jsem třeba i oslíka dělala. Oslíka. Mm. Jo. A třeba doma? Jako třeba partnerovi nebo tak taky? Ne, ne, no, manželovi jsem se pokoušela jednou rovnat záda. On no, se strašně doby... lekl, vykřikl. Řekla, ne? Ne, ne, ne. Lekl se, vykřikl. Díky. Lékl se vykřikl a poslal jsem ho za jiným chiropraktikem. To je nejlepší. Znáte to, víte co? Se říká, že se nemá léčit ta rodina, že jo? No, proto já doma taky neléčím. No jasný. Ale a co se vám na tom nelíbí? Nelíbí se mi, jak se to dělá. Nelíbí no. Se mi, jak... A co vám na tom vadí nejvíc teda? Na zdraví. Na zdraví. Na londýnský muzikály, no... Sejdeme se v Londýně. Dobře. Je to má bublinky. No to je krauzináda. To má krády. Jasně, mě to nesleží. Dobře. No ale tak co se mi, no, to provedení vám nevyhovuje, nebo zdá se vám to zastaralý? Provedení vlastně se mi jako překlad, který si myslím, překlad těch písniček, těch textů, který si myslím, že by mohl být jako dobré, i tak prostě mi přijde, že to je všechno hrozně... Že je blbej. Že to je odfláklý. Ty výkony. Taky. Odfláklý. Ne, tak to máte právo na to, no tak když se vám to zdá odfláklý, proč byste to neřekla? Odfláklý, anebo prostě, nebo to jako... A vy sama jste taková pečlivá potom? Jo? Já myslím, že jo, nebo snažím se být.
díky těmhle věcem, který pak vidím, mě nějak vadí, když jdu na muzikál a vidím, že třetí řada tanečníků to fláká, protože jsou ve třetí řadě. Já vím, no tak ale... Což se nestalo vždycky, ale viděla jsem to jednou. Já vím, ale to tam je něco, to znáte, jak to je. Oni vědí, že jsou ve třetí řadě a mají pocit, že tam si pohovět můžou. No a to není pravda. No není, a tam musí je někdo za třetí řadou, kdo to tam hlídá, aby si tam nehověli. No? A takový lidi asi dá buď jako...